Ahoj, ahoj, zdraví vás Natálka, Olíček a mamka. A už myslela, že to zase řeknete. Dneska je den dětí, tak máme kinder vajíčka. Každý dostal, ano, kinder surprise. Maxi dostali. Olíček si vybral zelený, Natálka modrý. Ukážeme vám, co v tom je. Já jsem taky zvědavá. Tak rozbalujte, rozbalujte. Podíváme se. Takhle nejdřív. Tady máme takovýhle malinký kousek. Natálka to tady na mě hází. To je super, já jsem odpadkový koš asi. Jo? Jo, mamka je největší odpadkový koš na světě. Jo, děkuju vám. Tady jsem. Pomalu, já to nechci házet na mamku. Měli jsme to chvíli na sloníčku, takže nám čokoláda se trošku tenhle obal hodím takhle. Ale už je zase stvrdla. Tak. Já to tady mám takhle trochu dole po ní. Natálka tady z boku. Tak a rozdělej to. No ale je to zase krásně rozdělat, jak to bylo trošku měkčí. Tak. Lidi, tady je takovýhle velký vajíčko. Velký, velký. Tak ukaž, pomůžeme ještě Natálce. Zatím můžete ochutnat. Já tuhle výbornou čokoládu od Kindru ochutnám. Olíček tam má něco suprovýho, něco zeleného. Vypadá to, nevím, nějaký letadlo nebo co to bude. Uvidíme, Olíček si to já bude skládat. Jak to vypadá, může jí skládat a uvidíme. Tak tady jdeme wow, na Natálku. Wow, lidi. Takovýhle začátek je. To nevadí. Tohle všechno je tam za dílky, tohle, vidíš? Pak tohle, vidíš? Ještě tohle. A naposled je tohle. A nevím, jestli v tom ještě někdo. Teď Natálka. Natálka má nějaký zvířátko. A Natálka má tohle, koukejte se, co to je. A jo, to jsou zase ty kozlíci. Hele, to je kozlík. My jsme už měli jednoho. Olíček měl kozlíka, ale tady tohle. Olíček měl tohle kozlíka. My máme teď tohle kozlíka. My jdeme skládat. Já mám takhle to vypadá lidi, takhle. A návod na to vypadá takhle lidi. Mohli bychom se vrhnout na to. Takže prvně jdeme na tohle. Na to bychom měli dát správně tohle. Jo, takhle lidi, takhle to tam napíchneme nějak. Tak, my jsme to měli jednoduchý, takže my vám to ukážeme mezi tím, než Olíček nám to tam postaví, tak my už to budeme mít. Tak, takhle pás jsem na to přidělal, pak na to asi přiděláme tohle lidi, zkouknu na návod, jo, tohle. A koukejte, my už to máme. Máme, ale co to je? To je kozlík, nějaký černý kozlík. A já myslím, že byste to měla jakože houpat. Takže on leží, má leháro a houpe se. Natálko, podívej, to je krásný, že jo? Kozlík, co se nám houpe? No, pohodář nějaký. Je, tady máme takovýhle samolepky, tady tam teďka nalepím. No, Líček to má těžší. Je, on má tady tohle. Jak to mamka tam dala ty? No takhle to tam je. A jak to mamka tam dala? No to už nedávej pryč, to už tam musí zůstat takhle. A potom jak kouček, jak to tam takhle houpej, houpej, houpej. Houpej, houpej. Teď se budeme koukat na Olíčka. Ne, my se tu budeme cpát čokoládou. Ta Natálka má nejradši čokoládu, viď? To je jasný. Tak Olíčko, jak jsme na tom? Co je špatně? Ty jo, ty to máš dost složitý na to. My jsme měli pár kousků. A nemusíš to tam lepit, jestli nechceš. Oni jsou to malý samolepky. Já jsem se tady nalepil jenom jako to řídící. Aha, aha. Pak na to máme přidělat tohle lidi. Asi takhle jsem dozadu. Dozadu, máš to dobře. A jo, nějak... vypadá to takhle. Jaký papír tam ještě je. Jaký papír se tam má ještě přidělat? Nevím kam lidi. Tady dozadu. Ale ten tam nemusí být. Kam? No, to nevím. Ale on asi se tam ani možná nepřidává, on je tam jenom taky ke konci daný. Mami. Takže se to otáčí. Mami, mi to jak urvalo. Jo, to by se to urvalo, ne. By to spadlo, musíš pozor. Tak, už to skoro mám. Tak. To je Olíka, nebo ne? Jo, to je Olíka. No, třeba Olíček na to přijde. Co s tím? Ukáž?
Co s tím má dělat? To je můj návod. Vůbec nevím. Nevím. Kam to patří, vy? Ne. Nevím. Takže takhle vypadá ta Ale nám stačí tady ta vesmírná loď, ta je úplně perfektní. A takhle vzadu se to i hejbe? No, ono to tam asi má být přidělat, no možná. Ukaž tady z druhé strany, ukáž. Není to tu z druhé strany ukázaný, že by to mělo být k tomu. Nevím, na co ten papír, uvidíme. Tak, Natálka nám tam ukazuje ještě, co má taky za obrázek kozlíka, jak s ním houpe. Tak, ukážeme ještě, co máme takhle, krásnýho. Takhle čokoláda je takhle bílo. Já se tam to urval. Ono to tam pořádně nedrží, ono to není nějaký nacvakující, ono to tam je prostě jenom položený, takže proto nám to tam prostě furt padá. Takže takhle to máme. Já mám takovouhle ještě hračku. Krásný. Takže čau, konec. Čau. Příště. Like, odběr, všechno nám tam dejte. Co ještě? Zvoneček! A příště vidíte další Kinder vajíčka. Budeme příště dělat. A nějaký komentář krásný. 10 Kinder vajíček dám, nebo 20 bychom jich mohli rozbalit. O, to bude na dlouho, ale uvidíme. Čau.